Takže čus lidi, já vás dělím u takového menšího tutoriálu, jak si dát vlastní spray logo do CSK 1.6. Tak budete potřebovat tu ten program, byl tak komentář, který vám dám do popisu. Jo, a takže si to otevřete, tak máte Open Image. Tak, já jsem si tady připravil moji fotku, tak, potom já tady, jak je to druhý, tady to necháte, tady jsou rozměry, jak to můžete dát, ale to nepůjde, že já to tak, takhle, jak to bylo, potom dáte tady to Apply, Change and Commenter, tuto, dáte Save tak, dáte Export to WAV file, tak, dáte, a tady asi napíšete tady napíšete ten decal watt, takže temp decal.watt uložit, máte to na ploše. Teď dát start, tento počítač mít disk C, Counter Strike 1.6, nebo prostě kde máte uložený Counter Strike, tady to máte, potom dáte CS triké a ten decal, co jsem vám udělal na ploše, tak to jenom sem přetáhnete. Já už to tam mám spray logo, ale když dáte přesnou na hranici, to tam máte, tak máte to tam, co to zavřete, to taky. A já se s váma za chvilku spojím u dalšího videa na CS a ukážu vám to spray logo. Takže zatím čau. Tak jsem zpět, jsme u CS, takže to spray logo zkusíme jestli to jde v nové hře s botama a potom i v multiplayeru. Tak jsme v multiplayeru, v nové hře, jo, takže jak můžete vidět, mám spray logo, jde to v CSku, všechno. Tak a teď to zkusíme v multiplayeru, takže odpojit a půjdeme třeba na jump. Jenom CS mám odkotelný, jak jste si mohli všimnout, ne, to bude trvat dlouho. Půjdeme třeba na ultimate. Tak, policajti. A to zabil. Jsou tady jenom boti. Tak, konečně se ho zabili, tak a mám to i v multiplayeru, jak vidíte. Jo? Takže jde to všude. Jak na botech i na nový hře. No a já bych se s vámi u toho menšího tutoriálu rozloučil a zatím čus.